Takže čau, dneska po 100 letech na YouTube, jelikož tady máme něco novýho. Pořídil jsem si dirťáčka a už na Instagramu jsem říkal, že bude nějaký bike check, takže jdeme na to. Hold up, yeah, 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 yeah. I can teach that bitch my language like Rosetta Stone. Yeah, for that bitch one time and then I'm phoning home. Yeah, talk down, you get shot to your dome. Yeah, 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 yeah. I had to slice some niggas out, I done that why they know. Takže je to Rose the Bruce, rok 22. Myslím si, že jako úplně masivní, prostě. Já jsem vždycky chtěl dirťáka, viděl jsem to u ostatních, ale říkal jsem si, ne, tak když mám to endurko, tak jako asi není potřeba, ale kámo, je to potřeba. Protože když je takhle hnusně, můžeš si všimnout, tady ještě sníh furt prší, nebo padají trakaře, já nevím, tak prostě to můžeš vzít jako ven na obrubník a něco trénovat, víš co, s tím endurkem je to takový úplně nejjednodušší. A já jsem si tady připravil takovýhle papyrus, kamaráde. Jakož natáčím na mobil a všechno jsem to měl napsaný tam. Takže, jak jsem říkal, je to Rose the Bruce, rok 22. Barva se jmenuje Splash Blue, je to takováhle krásná metalíza. Od Ochrana kola jsem na to dostal takovýhle krásný polep. Je to vlastně průhledný, je to takový wrap, podobný jako se dává na auta. Určitě se podívejte na jejich Instagramový profil nebo na e-shop, dělají i custom polepy, takže kdyby si chtěl, tak můžeš klidně napsat. Vidlice je tam teda Manitou Circus Expert, je to vzduchová vidlice, zdvih to má 100 mm, já si myslím jako, že je jedno, co za vidlice tam máš, stejně to jako nafutruješ, víš co, úplně co nejvíc, aby se to ani nehlo. Řídítka, představec, náboje a i rávky jsou vlastně od reverzu, vlastně sedačka taky, ano, i ten, že jo. Seat clamp, nevím, jak se to jmenuje česky. Všechno tady na to je od reverzu, je to teda tak, jak z výroby se to nechává. Já jsem s tím zatím spokojený, hele, nikde jsem zatím nepotřeboval nic dotahovat, takže za mě super. Brzda, je tady klasika Shimano MT 200, já si myslím, na to, že to je nejlevnější brzda, tak to dostačuje, víš co, nepotřebuješ úplně řezat někde zatáčky s tutím, takže si myslím, že to je úplně akorát. Ještě jsem si tam dal custom takýhle gripíčky, krásně modro-černý. Vlastně jsou to Ody long neck, takový trošku custom. Čekal jsem teda, že budou trošku tmavší, ale to se stejně ušpiní od rukou, takže já vlastně svýma rukama dobarvím gripy. Ještě jsou tam takovýhle, vole, tady stojím u garáží a furt tady jezdí auta, kam celý den ani jeden člověk a teď prostě 10 aut za minutu. Jak jsem říkal, dal jsem si tam custom gripy a jenom takovýhle, víš to, taky kravinky, že aby se to sladilo do modré barvy. Náboj zadní je taky od reverzu a zní následovně. Tak já tam tuhle se náboj nechám. Mně se líbí, že to vlastně není tak nahlas. Mně se nelíbí osobně, když je to jako něco úplně takový ty, že to máš místo zvonku, víš co, to se mi jako nelíbí. To se mi přijde, že tě potom začne lézt na nervy. Ještě k té přehazovačce, která tady vlastně není, je tady single speed, kliky jsou od SRAMu, Descendant, 165 mm, já si myslím, že na mě je to akorát, jsem trošku vyšší, ale menší tam asi dávat nebudu. Řetěz, ten teda není originál, tam se dal jiný, protože ten Rose stál za houby. Na řídítkách je sice napsáno 760, ale přeřídil jsem si je teď na 740, než bych dělal bar spiny nebo tak něco, ale čeká nás to v budoucnu někdy. A možná to potom ještě říznu kratší, protože já když si chytnu sedačku kolenama, tak vlastně kdyby tam byla mikina, tak už víš co, mám řídítka břiše zapíchlý. Pláště, vepředu je Maxxis Icon, myslím si, že to je jako akorát, ten je tam teda z výroby, má takový drsnější vzorek, takže to pěkně hučí, když jedeš, ale jako asi ho měnit nebudu. A teď vtipná historka, vzadu je autor ráfek, jo, nějaký random prostě. A je to z toho důvodu, protože včera jsem chtěl natáčet video, přišel jsem do sklepa a byl rozřízlej plášť. A myslím si, že se to stalo tak, že den předtím jsme zkoušeli, víš co, nějaký kraviny vyskočit na obrubník nebo takhle a asi jsem to řízl fakt maličko a jak to šlo do tepla potom domů, tak se to celý to. Takže duše prostě koukala ven, víš co, a byla tam díra. Plášť darovalo náhodné kolo ze sklepa, za což moc děkuji, který tam je teď bez kola.
Musíme to nějak potom vyřešit. Já ho tam teď zatím nechám na zimu, skateparky a takhle. Teď moc hrotit ještě nebudu, musím se s tím naučit, ale potom tam určitě hodím. Ten, co tam byl, asi ne, protože tam byl Maxis DTH a ten normálně, já když jsem to potom sundal, tak vlastně ta stěna toho pláště je jako hadr. Tam je ta prasklinka a já jsem jako zkoušel, ale má to rozjedeš prostě ten plášť, takže to nebylo moc dobrý. No. Každopádně v plánu mám jezdit endurko, i tadyhle to všechno dohromady. Doufám, že se na tom naučím spoustu nových věcí, protože přece jenom je to jakože obratnější, nebo jak to říkají, víš co, že jo, kup si dyrťák a na tom se všechno naučíš, tak doufám, že to tak dopadne. My tady hrotíme manuály, víš co, nikomu to nejde, takže prostě furt zkoušíme, mám úplně mozoly hrozně, jak kdybych 8 hodin dělal ve fabrice. Jsem za něj moc rád, našel jsem ho, mám pocit, ve Stříbře, není novej. Novej stojí okolo 28 000, mám takový pocit, ale já jsem ho koupil, já ti to řeknu. Já jsem ho totiž koupil za 17 000. Pozor. Takže jako, víš co, to si myslím, že byl docela deal, vlastně skoro novej. Pár škrábanečků tam je, to jasný. A ta barva, to je úplně nejlepší věc na tom, ta barva. Můžeš to potom dolaďovat jak chceš a celkově se mi to hrozně líbí. Takže v budoucnu mě očekávejte backflipy, 360, víš co, frontflipy, všechno, co tě napadne, tak si to najdeš na mém Instagramu. Manuály možná ne, ty jsou fakt těžký. Pojedem někdy určitě nějaký velký pump tracky nebo skateparky. Foam pit bych chtěl zkusit, je toho spoustu, takže se moc těším. Nezapomeň sledovat na Instagramu, kde všechno budu dávat. Samozřejmě na YouTube taky budou videa potom z bikeparku nebo z nějakých challenge třeba, víš co. Těším se na léto, těším se na to kolo, prostě na všechno se těším, víš co, to je úplně super. Nový kolo, takže jsi celý natěšený. Já děkuji za zhrnutí a měj se.